Už dlouho se mi nestalo, že by mi nějaký fake účet psal na můj Facebook. Lépe řečeno, možná se to stalo, ale já jsem to nijak neřešil. Dneska jsem to ale začal řešit, protože se jednalo o moji přítelkyni Verču. Ten chat samozřejmě už vzniknul a já se s váma společně na to podívám, protože je to opravdu úplně jako mind blowing, protože to, co se tam stalo, to je zvláštní. To, co po mně ten fake Verči chtěl, to vás asi úplně dorazí. Teda, mě to celkem dost překvapilo. Já to asi nebudu okecávat, už si tady beru mobil s tím chatem, abychom se na to mohli společně podívat. Vy tady dejte like pro další taková podobná videa, dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte, a my už jdeme na to. Opět si můžete všimnout, že to tady naskočilo do žádosti o zprávu, protože to tak je vždycky. A tato Verča v uvozovkách mi napsala: ahoj Ondro, jak se máš? Z ničeho nic, prostě jak se mám. Tak v tu dobu jsem si psal i normálně s Verčou, takže už tu dobu mi to přišlo takové zvláštní. Ano, samozřejmě by mohla mít nový Facebook nebo novou sociální síť, jakoukoliv, ale myslím si, že by mi to včas řekla a nic se nedělo, takže to byl první důkaz, že hned jsem věděl, že to je fake, ale i když na to přijdu, tak rád to s těma lidma hraju, protože mě to celkem dost baví. Tak jsem teda odepsal: ahoj, no celkem to jde, proč se ptáš? Před chvilkou jsme si psali. A hned na začátku jsem takhle chtěl dát najevo, že vím, že se jedná o fake, ale horší je, že to těm lidem, co ten fake dělají, většinou nedojde a já si s nima můžu takhle aspoň trochu hrát. Možná si řeknete, že to je hnusné, ale já si myslím, že hnusné je už i to, že se někdo za někoho vydává. Ano, taky jsem to v minulosti dělal a celkem se za to stydím, ale chápete, jak to myslím. Verča nám odepisuje: no ten starý účet už neřeš, tam se mi dostal nějaký hacker. Tohle už je hned druhá, jakoby message pro to, abych věděl, že to je fake, protože Verča umí psát trošku gramaticky a pravopisně správně a určitě by nenapsala už se š místo ze ž, samozřejmě, jak se to klasicky píše. I to hacker, ale to úplně nebudu řešit. Dobře, dostal se ti tam hacker, tak mi píše z jiného účtu. Jak říkám, všechno by to bylo logické, ale jelikož si s Verčou normálně píšu přes ten starý účet a reálně tam žádný hacker nebyl, tak si myslím, že to je úplná blbost. Nebo já to spíš vím. Aha, to je celkem zvláštní, však mi z toho účtu normálně odepisuješ. Ano, je pravda, že z toho účtu by mi normálně mohl odepisovat i ten hacker, který by třeba trošku věděl a znal Verču a teda věděl, jak koby píše, jak se chová a tak dál. Je to možné, ale není to reálné momentální situaci, protože nevím, prostě ne. Aha, tak to je blbost, to už nepíšu já. Někdo se mi tam naboural, furt mi to něco píše v mobilu. No, je pravda, že pokud se vám tam někdo nabourá, tak vám to třeba napíše SMSku nebo e-mail, že se někdo snaží dostat na váš účet, taky záleží na tom, jestli máte dvoufázové ověření nebo ne. Mimochodem, aby toto video bylo trošku i poučné, určitě si dělejte dvoufázové ověření, jak na Facebooku, na Instagramu, vlastně všude, kde to jde, protože už se mi to několikrát, jakoby, jak to říct, už mi to několikrát zachránilo život. Pokud nevíte, o co jde, co je dvoufázové ověření, jde o to, že pokud se někdo chce přihlásit z jiného zařízení, tak teprve se tam může přihlásit, až když vy na svém e-mailu nebo telefonu potvrdíte nějakým kódem, že se jedná skutečně o vás, aby vám to někdo takhle jednoduše nemohl hacknout. Takže takové poučení pro vás, aby toto video k něčemu bylo. No dobře, to je jedno. Jak se máš teda ty? Řekl jsem si, že to nebudu řešit a trochu se tu konverzaci pokusím rozvést, když už si se mnou teda tenhle fake chce trochu popsat. Já už jsem asi pochopil, proč tihle lidi vytváří ty fejky, protože je pravda, že já většinou moc často fanouškům neodepisuju a spíš se snažím jenom reagovat na nějaké hejty nebo na nějakou kritiku, protože mě celkem baví se někdy s těma lidma hádat, ale odepisuju spíš na Instagramu. Takže vlastně, když oni si udělají fake a píšou mi, tak se cítí aspoň dobře, že jim odepisuju na ten jejich účet. To je moje teorie, pokud je to jinak, tak mi to zkuste vyvrátit, ale věřím, že i když je tady spousta hejtrů, lidí, co mě nemá rádo, tak pořád zůstalo pár fanoušků a ti jsou skutečně rádi, když jim odepíšu. Na druhou stranu, když je to nějaký fanoušek a chová se takhle, že dělá fake účet, tak je to takové jako 50 na 50. No nic moc, když, a další chyba, když seš, se mi tam naboural, nevím, co mám dělat teď. No, myslím si, že teď nemusíš dělat vůbec nic, protože si pouze vymýšlíš, ale kdyby se to opravdu stalo, tak si změň heslo a přesně to jsem jí taky napsal, jako takovou radu do života. Nic, jen si zkus změnit heslo a uvidíš. Přesně tak, jak jsem řekl, a myslím si, že by to mohla zkusit. Teď už mi to přišlo takové zvláštní a taky i vám to přijde za chvilku zvláštní, protože to, co
se za chvilku dočtete, to vás možná celkem dost dorazí. Jo, zkusím to a Ondro. A tady jsem si řekl, jak ten chat vznikal, jakože co Ondro, co po mně chce. Ale na druhou stranu, aspoň to Ondro je s velkým O, takže jsem si řekl, tak hloupý ten člověk zase nebude a jsem za to celkem rád. Samozřejmě tímhle nechci říct, že bych urážel nějaké děti, protože já doteď nevím ve skutečnosti, kolik tomu člověku bylo a chápu, že když je třeba v první, v druhé třídě, tak neumí pravopisně psát. Já si z toho nechci dělat srandu, je spoustu lidí, co má dysgrafii, dyslexii a tak dál. Já jsem se to jenom snažil srovnat s tím, že takhle by Verča nepsala, protože ji znám a vím, že umí psát, ne že bych si z někoho chtěl dělat srandu. No, co se děje? Tak jsem se zeptal, protože mě tak jako zajímalo, co po mně může momentálně Verča chtít. Samozřejmě opět v úvozovkách. Něco bych po tobě potřebovala, ale je mi to blbý. Já už asi budu ignorovat ty chyby, vy, kteří je vidíte, tak je vidíte, já už to nebudu komentovat a budu komentovat jenom ten děj a obsah těch zpráv. Něco by po mně potřebovala, ale je jí to blbé. No tak teď můžete tak typovat, pokud ještě nevíte, o co se může jednat, co by to tak mohlo být. Co by po mně mohla chtít? Můžete si typnout v komentáři a kdo si typne správně, dostane srdíčko. Teda aspoň doufám, že budete typovat předtím, než to skutečně zjistíte. No povídej, o co jde? To mě teď celkem zajímá. Napsal jsem tam i jakoby vysmátého smajlíka, protože mě fakt zajímá, nebo zajímalo v tu dobu, co tento fake může vymyslet a co po mně ve skutečnosti chce. Je totiž dost jako pravděpodobné, že ti lidi ty fejky vytváří i za nějakým účelem úplně jiným, než jsem já zmínil, jo? Ale to se dozvíte za chvilku. A teď to přijde. Lidi, ano, je to tady. Je to fakt blbé, ale potřebovala bych půjčit peníze. A tohle je to, o čem jsem mluvil asi před 10 sekundami. Někdo ten fake může vytvořit fakt za účelem třeba finančního obohacení nebo s nějakou vidinou jako zisku a to už mi přijde fakt blbé. Jakože někdo vytvoří ten fake a dělá si z někoho srandu, OK, ještě bych to bral, ale kdyby to měl brát fakt jako, že tím chce vydělat, takovým dejme tomu nelegálním způsobem, dá se říct, tak by to bylo dost zvláštní, ale samozřejmě hned jí to zatrhnu, teda aspoň za chvíličku. Na druhou stranu, pokud víte, tak před pár dny jsem vydával video, kde jsem Verči daroval 300 000 korun a přišlo mi to divné, že by najednou potřebovala půjčit peníze, tak jsem samozřejmě něco takového i odepsal, protože jinak bych to nebyl já. Peníze? Kolik a na co je chceš? Tady mě ještě teda zajímalo, na co je vlastně potřebuje a pak jsem jí chtěl teda napsat a vpálit do obliče, že přece dostala 300 000, nemohla je utratit tak rychle. No, teoreticky mohla, ale vůbec nevím za co. Potřebuju nutně něco koupit mamce a musím to zaplatit za 10 000, asi za 10 000. Tak jsem si řekl, jako jen tak něco nutně kupovat mamce ještě k tomu za 10 000. Dobře, nebudu to řešit, nebudu soudit, ale i tak vím, že máš ode mě spoustu peněz, takže nevím, nevím, nevím. Však jsem ti pár dní zpátky dal 300 000, to už se utratila. Teď jsem si nebyl jistý, jestli ten fake třeba to video viděl nebo neviděl, to nevím, ale co nám odepsala? Jo, takže za 4 dny, nebo nevím, kdy tohle video vychází, utratila 300 000. No, nevšiml jsem si, že by něco extra jakoby kupovala, že by něco extra donesla, ale dobře, když si to teda utratila, tak si to utratila, jsou to tvoje peníze. Ale musel jsem se zeptat, aha, a za co? Za co ty peníze teda utratila, když nevidím žádné věcné věci? Teda ne, ale mám je v bance uložené. Tak nejdřív jo, jakože je utratila, teď se vlastně rozmyslela, ne, má je v bance, asi někde na spořícím účtu. Dobře, nebudu to vůbec nějak řešit. No dobře, a co chceš mamce koupit? Musel jsem trošku spolupracovat a jelikož nechci, aby byla naštvaná, nebo ten fake, aby byl naštvaný, tak s ní musím normálně komunikovat a ptát se, aby taky to video za něco stálo, že ano. Takže mě zajímalo, co chce mamce koupit. To neřeš, půjčíš mi je nebo ne? Ty jsi teda přítel. Nevím, tohle bych opravdu jakoby nepochopil. Já hlavně nejsem žádný tvůj přítel, ty jsi jenom nějaký jako fake, takže nevím, na co si tady jako hraje ten člověk. Ale dobře, řekl jsem si, že teď napíšu trošku delší zprávičku. Děláš si ze mě srandu? Já nevím. Děláš fake účet a ještě se chováš jak ani nevím co a chceš po mně půjčit peníze. Připadá mi to trochu divné. Samozřejmě nic proti, já bych peníze půjčil, kdyby byla, jak se říká, krizová situace, ale určitě ne tady posílat peníze nebo půjčovat peníze nějakému fejkovi. To po mně opravdu nemůžete chtít. A kdybych byl tak blbý a skočil bych na to,
tak bych se asi do konce života proklínal. Já nejsem žádný fake účet a už vůbec si na nic nehraju, ani se nechovám, půjčíš mi je? Ona s tím prostě nepřestane. Furt nevím, proč teda říkám ženský rod, když nevíme, jestli je to ten kluk, který jako má ten fake účet, nebo je to nějaká holka, to je ale jedno. Budu říkat jako ta, jako prostě Verča. A ne, nepůjčím tě, abych ti odpověděl na tvoji otázku. A ještě píše další zprávu. Můžu rovnou napsat číslo karty a pošleš mě. Rád bych tě ubezpečil a ujistil, že pokud bys mi napsala nebo napsal číslo karty, tak mi to vůbec k ničemu nebude. Abych ti mohl poslat peníze, potřeboval bych číslo účtu, ale chápu, že pokud si ještě nějaké dítě, tak tomu nemůžeš rozumět a opět tě nijak neurážím, jenom tě informuju. Myslíš, že jsem opravdu tak hloupý, abych uvěřil nějakému fejku? Na svém YouTube už jsem udělal dost odhalení fejků, ale tohle je zatím asi to nejstupidnější, co jsem kdy viděl. Teď jak jsem to jako napsal a teď se na to dívám, tak si nejsem jistý, jestli je to opravdu to jakoby nejhloupější, protože ti lidi, kteří se vydávali za různé youtubery a tak dál, byli někdy opravdu zvláštní. Třeba to, jak jsem chtěl po jednom youtuberovi, ani už nevím, co to bylo, jakoby důkaz, že to není fake, a on řekl, že jim doma došli papíry, že nemůže udělat jakoby, chápete, nějaký důkaz a napsat tam to jméno, tak nevím, možná to není úplně nejhloupější, ale patří to k těm nejdivnějším. Jo, takže mi prostě nepomůžeš, víš co, běž už pryč a nech mě být, tohle ti nemůže jen tak projít. Nepochopil jsem, co zrovna mě by mělo procházet. Ale OK, nevím, prostě nevím, fakt, tohle nejde ani normálními slovy komentovat. Tohle mi nemůže projít? Jako co? To ty by ses tady měla zamyslet. Dělat fake účty se nevyplácí. Já to samozřejmě řešit nebudu, ale tohle prosím nedělej. Ani nevím, jestli jsi holka nebo kluk. Jak už jsem říkal před chvilkou, nemůžu to vědět. A co mi odepsala? To ani nechtějte vědět. Kluk? Ale nechci to řešit. Nevím, tohle mě opravdu pobavilo, když jsem ten chat tvořil. Tak promiň, ale teď se v tom fakt ztrácím, protože ze začátku mi tvrdí, že to je jakoby moje holka Verča a najednou úplně bez problému napíše kluk, ale nechci to řešit, taky co bys na tom měl řešit, že? Už to neřeš, já ten účet smažu a měj hezký den. Ať vám to s Verčou vydrží a ať se ti daří, promiň, že jsem obtěžoval. Tohle je na jednu stranu hodně pěkné gesto, že se aspoň omluvil a dokázal si to přiznat. Stejně se nikdy nedozvím, kdo zatím ve skutečnosti seděl a upřímně to asi ani vědět nechci, ale jsem rád aspoň za tu omluvu a vzal jsem to teda celkem pozitivně ke konci. Odepsal jsem poslední zprávu, dobře, beru tvou omluvu a měj se taky hezky, ahoj. Protože nejsem žádný zlý člověk a pokud teda někdo se dokáže omluvit a přiznat si tu chybu, tak to dokážu úplně s přehledem přijmout. Můžete mi napsat dolů do komentářů, co si o tom myslíte, obecně co si myslíte o fejcích, nebo co jste si mysleli přímo o tomhle videu a já budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Pokud se ti dnešní video líbilo, můžeš mi dát like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to snad nějak pochopím, ale pokud se ti video líbilo opravdu hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family, a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček, odhalovač fejků, a u dalšího videa zase čau!